Ahoj, vítejte u zbrusu nového herního pořadu Cool Games. Jmenuji se Zdeněk Princ a každý pátek pro vás budu mít nálož těch nejdůležitějších novinek a recenzi k tomu. Pohodlně se usaďte, za krátkou chvíli budete vidět všechno podstatné, co se tento týden stalo na poli her. Pro začátek tu máme jeden skandál, který hýbe korejskou e-sportovou scénou. Několik hráčů StarCraft 2 a jejich trenérů bylo zadrženo kvůli podezření z manipulace se zápasy a následných sázek. Aféra se týká dvou hráčů, Jody a Bongbonga, a také hlavního trenéra týmu Prime, Gerarda. Všichni tři jmenovaní byli doživotně vyloučeni z korejské e-sportové asociace a jejich kariéra je fakticky u konce. V policejní zprávě je uvedeno, že Gerard přijal v lednu letošního roku úplatek ve výši 5 milionů korejských wonů, aby zařídil prohru Bongbonga. Naproti tomu Yoda úmyslně prohrál ve 4 svých zápasech a obohatil se o celkovou částku 30 milionů wonů, odpovídající v přepočtu více než 500 000 korun. Korejská e-sportová asociace vydala prohlášení, ve kterém chování jmenovaných členů odsoudila. Je velmi nepříjemné, že se podobný incident objevil znovu. Omlouváme se všem fanouškům, kteří e-sportu projevují podporu. Asociace bude i nadále prosazovat nulovou toleranci vůči nelegálním sázkám, aby vytvořila zdravé a férové prostředí. Asociace navíc potvrdila, že hodlá úzce spolupracovat s policií a nespokojí se pouze s vyloučením jednotlivých členů. Celá aféra pravděpodobně skončí u soudu i v souvislosti s poškozením dobré pověsti korejského e-sportu. Pokud vám vadí přemíra remakeů starých her pro nové konzole, pak byste měli začít milovat vývojáře z Electronic Arts. Šéf Peter Moore totiž v rozhovoru pro IGN uvedl, že žádné předělávky her nechystají a lidé by se na ně neměli upínat. Nevím, kde bychom na ně našli čas, jsme společnost, která se snaží jít neustále kupředu. Ano, pro spoustu firem mají remakey smysl, jsou totiž způsobem, jak vydělat peníze. Značka už je zavedená, připravíte remake, to je skvělé. Nic z toho ale my neděláme. Nemyslím si, že by to kdy byl náš styl. Řekl trochu odvážně člověk, který vévodí portfoliu přibližně 10 titulů, pro které vývojáři každoročně připravují pouhá pokračování, případně spin-offy. No, rozhodně teďka nechci být škarohlíd, ale nedávalo by vám trochu smysl zahrát si původní trilogii Mass Effect před vydáním 4. dílu? No, uvidíme, jak se k tomu lidé z EA postaví. Pokud stejně jako ke zpětné kompatibilitě, kterou Peter Moore rovněž odmítá, nemáme se vůbec čeho bát. Starší hry od EA se koncem roku samozřejmě objeví v nabídce Xbox One a žádný Peter Moore s tím nic neudělá. Od oznámení 3. dílu Mafie už uběhlo několik měsíců, jenže vývojáři byli po celou dobu poměrně skoupí na slovo. Mlčení prolomili až v polovině října a odhalili, že Mafia 3 nebude jen tichým následovníkem. Jednou z nejzajímavějších věcí je příslib náhodných situací, které budou v New Orleans během vašeho hraní vznikat. Podobně, jako tomu je v případě GTA 5, se můžete těšit na to, že žádný den v kůži Lincolna Claye nebude stejný. Celá řada incidentů bude ve hře pro dokreslení atmosféry. I tak si na nich ale vývojáři nechávají záležet a naznačují, že jako zárodek nečekaných situací poslouží hned několik faktorů. Například policejní šikana vůči černošskému páru, která se může odehrát jen ve vybraných čtvrtích a samozřejmě i s ohledem na další podmínky. Kromě atmosféru podporujících situací, ale budou některé přímo ovlivňovat vaše hraní. Jako příklad pak šéf studia Hayden Blackman uvádí demonstrace proti válce ve Vietnamu. Jde o velkou skupinu lidí, která pravděpodobně zaplní několik ulic, takže pokud bude třeba utíkat před policisty a na protest náhodou narazíte, může to být problém. Stejně tak vám může cestu skřížit smuteční průvod, který zablokuje ulici a jste opět v problémech. Snažíme se mít podobné věci ve hře ze dvou důvodů. Za prvé, aby hráč cítil, že je skutečně v New Orleans, a za druhé, aby si nikdy nebyl jistý tím, co uvidí za dalším rohem. No, zní to poměrně zajímavě, teď už jen opravit vybuchující auta, dořešit příběh Joe a Barbary, vrátit do hry sicilskou mafii, jo a samozřejmě český dubbing. Koncem října se svého vydání dočkalo další pokračování hudební pecky Guitar Hero s podtitulem Life, které by mělo podle vývojářů značně inovovat hratelnost a posunout sérii do zcela nové éry. Jasně, chápu, na první pohled je asi hodně těžké představit si, co se asi jako mohlo změnit, ale věřte mi, je toho hodně. Na základním principu toho samozřejmě vývojáři příliš upravit nemohli. Pořád budete sledovat dálnici jedoucích znaků, pomocí kterých budete tak nějak do rytmu brnkat melodii. Všechno ostatní je ale od základu přepracované. Nejvíce se vývojáři vyřádili na kytaře, která už na svém krku nemá 5 barevných tlačítek, ale 2 řady čudlíků po 3. Může se to zdát jako krok zpátky, ale až po vás hra začne chtít namačkat kombinaci 2 tlačítek na horní a jednoho na spodní řadě, začnete vašemu okolí opravdu připomínat skutečného kytaristu. Navíc je díky tomu nutné naučit se hrát takřka odznovu, což je pro vlastní zážitek určitě pozitivum. Druhá věc, která je vidět takřka okamžitě, je celková změna grafiky. Kreslené a značně stylizované postavičky kytaristů zmizely a nahradili je skuteční muzikanti, včetně reálného publika.
A když říkám reálného, musím do toho zahrnout i odezvu, která nemusí být vždycky jenom pozitivní. Pokud se totiž nebudete trefovat do rytmu a minete několik not, možná vám i přiletí kelímek na hlavu a co je nejdůležitější, začnou vám nadávat i vaši spoluhráči na pódiu. Samo o sobě je ale hraní obrovskou výzvou a pokud vás bavili předchozí díly, Guitar Hero Live vás chytne a nepustí. Co se týče písniček, hra v základu nabízí několik koncertů v Anglii a Spojených státech, vždy s trochu odlišnou skladbou songů. Dojde jak na rockové pecky, tak oblíbené popové písničky z rádií a zkrátka nepřijdou ani pokusy, jako třeba hrát na kytaru dubstep. Až dohrajete základní část, nabídka tím ale rozhodně neskončí. Slůvko live v názvu hry totiž není jenom tak. Druhý a možná i důležitější mod se nazývá Guitar Hero TV a umožňuje vám v podstatě sledovat několik kanálů fiktivní hudební televize, pro které můžete, ale také vůbec nemusíte začít brnkat. V jednom, ve dvou, to je úplně na vás, ale už teď si dokážu představit, že se nové Guitar Hero stane hrdinou jakékoliv party u vás doma. Vývojáři rovněž počítají s tím, že vám nabídnou i prémiové kanály s rostoucí knihovnou songů, a to i přesto, že vám základní nabídka vydrží nadlouho. Sakum prásk, nové Guitar Hero je boží hudební hrou, ke které si i díky několika úrovni obtížnosti může sednout naprosto kdokoliv. Pokud jste měli předchozí díly, je nákup Guitar Hero Live nutností. Všichni ostatní by se pak neměli bát, i s přihlednutím k tomu, že jde o arkádovou hudební hru, postavit se na prkna, která obvykle znamenají svět. No, nebo tak nějak. Tak a to je pro tento týden všechno. Pevně věřím, že se vám Cool Games líbí a jste dostatečně vybaveni herními informacemi. Příští týden si to na tomhle místě společně zopakneme. Mějte se.